Vítám všechny diváky u našeho prvního mini podcastu, kde si vezmeme vždycky nějaký téma, který s náma rezonuje a rozebereme ho podle našich myšlenek, našich zkušeností a našich názorů, co si o tom tématu zrovna myslíme. Tyhle ty témata se budou samozřejmě točit kolem natáčení, kolem YouTube a kolem budování osobního nebo firemního brandu. Takže dneska se pohodlně usaďte, protože tady máme první díl a první téma. Jdeme rovnou do toho a prvním tématem je dneska, proč je dražší netočit videa, než je točit. Takže Domčo, nebudu říkat vítám tě tady, protože jsme prostě tady. Jasně. A rovnou naběhne na to, jak tobě se tohle téma honí v hlavě. No já jako myslím, že v dnešní době, když netočíš vlastně žádný videa, tak ti konkurence, co točí videa, odskakuje od tak moc a buduje si tolik důvěry se svýma jako fanouškama, divákama, klientama, že vlastně ten rozdíl mezi tím, co tě stojí jako kvalitní produkce, tak je vlastně jako menší, než to, že ty videa netočíš. Jasně, takže když nebudeš vydávat videa, tak budeš méně prodávat a tvoje konkurence bude vlastně napřed. Určitě. I když vlastně zaplatila třeba nějaký produkci nebo nějakým videotvůrcům za to, aby jim ty videa natočili, že? Přesně tak. Yes, jo, souhlasím určitě, protože v téhle době je to velká marketingová síla, když tvoříš videa, ať už je to YouTube content nebo prostě sociální sítě, jenom Reelska, tak jak jsi říkal ty, tak tam buduješ tu důvěru s tím publikem a někdo tě vždycky sleduje, když neprobíráš nějaký úplně nudný věci, které vůbec nikoho nezajímají a máš nějaký svůj osobní styl samozřejmě. Takže určitě ty lidi, co netočej, tak právě na tomhle ztrácej, že nedělají, za mě teda, když to budu říkat ze svý hlavy, ze svý myšlenky, tak za mě, že netvoření videí jim škodí vlastně k tomu, aby vydělali víc peněz, protože ztrácej tu důvěru s těma jejich klientama. Takže tohle asi... Určitě. A v dnešní době podle mě už je to jako očekávaný, že prostě i pane bože, jako moji rodiče, když jedou někam nebo něco hledají, restaurace, wellness, cokoliv, tak podívej se na Instagram. Je to pravda. A chceš tam jako, nepotřebuješ tam vidět toho majitele, jak tam mluví každý den a hází storíčka každý den, ale prostě chceš se podívat a chceš tam vidět toho majitele, manažera, jak tam vystupuje, jak vypadá. Trošku ten osobní příběh, že jo? A nebo třeba jako co je fajn, tak máme nějaké zkušenosti i s technickýma firmama, třeba spolupráce, tak je fajn, když vidíš jako kdo je v tom týmu, že to dělají nějací rozumní chlapy a celý to tomu dodá jako něco navíc a určitě to jako podpoří ten prodej a celý ten brand. Ten klient si to jakoby mnohem radši zaplatí, když vidí trošku do toho zákulisí, jak kdyby, když to řeknu, behind the scenes, by the way. Ale jo. Takže jo, za mě určitě taky, když takový to, že si chceš s tím klientem vytvořit takový vztah ještě předtím, než mu prodáš, jo. Přesně tak. Takže co třeba hodně tvůrců, s kterými my spolupracujeme, dělá, že dává hodnotu předem, že jo. Jasně. Právě čím víc dá člověk ty jako hodnoty, tím klient vlastně s nás zaplatí, že jo. Určitě. Tvořit videa někoho v téhle době může stát vlastně třeba i firmu prostě, že když nechce. Určitě a to je samozřejmě jako záleží, co má jako ta firma nebo co vy máte jako za produkt, ale jako i kvalitní produkt se prostě nestojí v dlouhodobém období tak moc peněz, jako vám to prostě jako může vydělat a vybudovat tu značku. Prostě na 100% se to vyplatí. Samozřejmě, pořád je rozdíl jako točit a točit. Když vím, co dělám, tak jsem tam jako dříve, když nevím, co dělám, tak mi to prostě trvá a jako ta cesta bolí víc. Ale jako rozhodně já bych do toho prostě šel, jak bych byl majitel jakékoliv firmy. A častokrát někteří klienti se mě ptají, jako, že mají zvláštní produkt nebo nenormální, neobvyklý produkt. Že to nejde točit. Málo témat, klasika. Ale čím vlastně zvláštnější produkt vy máte, tak tím to může být zajímavější. Jo. Tím vlastně to může to publikum mít zajímavé. Jasně, vystoupí to z řady, jakože pokud vyřezáváte něco ze dřeva a pak to ručně malujete, tak vás je v Česku asi 1, 2, 3, 4, 5. No jasně, no. Jo, pokud jako radíte lidem, jak cvičit, tak jako už je tady Kuba Angel, Lišák a prostě jako je vás hodně kluci, chápeš? Takže jako určitě bych do toho šel jako kdykoliv, jakkoliv. A samozřejmě, když nemáte na produkci a budete firmu, tak prostě automaticky vy se musíte stát tváří toho brandu. No, ale musíte točit tu cestu jako 100%.
Jo, určitě souhlasím, no. Spíš jo, na to koukat z toho dlouhodobého hlediska, že se jako uškodíš a že čím dřív, no, každýho to dožene prostě, Jasně. že jako chce točit a že musí točit, protože na těch sociálních sítích je obrovská síla prodejní, největší. Takže z toho dlouhodobého hlediska právě je horší netočit a prodělávají ty firmy, hodně prodělávají, když netočej. Takže z toho dlouhodobého hlediska přicházíte o peníze, zakázky, klienty. Jo, určitě. Jako i ty největší firmy to pochopily. Samozřejmě ty největší firmy jako Nike, Adidas a tady tyhle. Tak ty už tak točí asi... Většinou si to jako vyřeší tak, že si vezmu jako influencera, co jak kdyby s ním točí. Ale i, panebože, i taková firma, co si řeknete, že jako by to nepotřebovala, tak stejně ty lidi má, protože ví, že to potřebují. Přesně, takže když si to vezmete jako podnikatel sám na sebe, když máte nějaký menší biznis, tak vy to jako potřebujete 6x tolik. Jako vždycky. Přesně. Takže tohle je za mě jako... Jak se jinak dozvědí ty lidi, že jo? No jasně. O tom vašem produktu nebo službě. Nějakou reklamou. A v této době samozřejmě jsou billboardy, jsou reklamy papírový, ale přiznej si sám, kolikrát jako jdeš, já nevím, na autobus a čteš si jako reklamu a objednáš si z toho něco, nebo tě to začne zajímat, jo? Dobrý, ještě ty billboardy třeba fungujou na taky ty velké věci, filmy a co se týká tohodle, ale je to hrozně málo, jakože ty videa prodají úplně, si myslím, v téhle době úplně nejvíc. Když nepočítám jako placenou reklamu nějakou na Facebooku, že tam dáš banner, tohle ve slevě. Jasně, tak tam záleží jako na nabídce a... Tak. Z dlouhodobého hlediska, když na to ten podnikatel bude koukat, že tomu dá třeba půl roku tvoření, tak pochybuju, že někdo za půl roku řekne, že to nemělo cenu a že z toho nic neviděl, že jenom prodělal. Jasně. Ne, určitě, jako na té dlouhodobé škále to dává smysl jako vždycky. Jo. Ale jenom záleží do jaké míry, jak jako začít. Ale pokud máte jako nějaký menší biznis, tak s tím začněte jako automaticky a budujte to jako ruku v ruce. Samozřejmě, vždycky je primární fokus na ten biznis, ale jako ruku v ruce s tím to dává jako největší smysl. No jasně. I kdyby to mělo být pomaličku, já nevím, jedno reelsko na sociální sítě a prostě tak. Přesně proto jsme i vlastně my začali s tímhletím tvořením, protože máme firmu zatím nějaký 4 měsíce, že jo? A teď je ta fáze, kdy jakoby už chceme začít s tím videokontentem a proto i děláme tohleto, že jo? Takže každá firma za mě by měla tvořit na sociální sítě videokontent. Určitě. A žádná firma za mě, pokud to se někdo doma firmu, by neměla se to snažit řešit jako nějakým interním člověkem. Já chápu, že pokud jste jako majitel firmy, tak ten interní člověk, ta 18letá holka, co má pěkný Instagram, tak vám to sice bude zpravovat jako slušně a bude to nějakým způsobem vypadat, ale pravděpodobně to nebude funkční, protože prostě jste v kanceláři a točíte tam jako trendy a ono to možná chytí nějaký čísla, ale to není to, co potřebujete. Jako když prodáváte auto, není potřeba dělat trendy, když stavíte střechy, to prostě to nedává smysl. Takže jednoduše prostě můžete si mnohem víc uškodit dlouhodobě, když netvoříte sociální sítě, videa, než když je tvoříte. Takže tímhle bych to zakončil a první téma je za námi. A vy sledujte dál naše videa, pokud se vám tyhle ty naše myšlenky, blbosti, co tady tvoříme, nebo i tutoriály, z kterých si něco můžete vzít, líběj, tak hoďte odběr, ať vám neuteče žádný další video. No a vidíme se u dalšího videa. Vidíme se.